Vedou se to lépe táhne, jo, jasně. Je to pravda, souhlasím, protože když máte k sobě parťáka, se kterým třeba chodíte běhat nebo děláte jiné aktivity a doplňujete se, tak je to super, je to skvělý, protože se takhle krásně prostě doplňujete a možná i hecujete navzájem. Ale co když toho parťáka nemáte? Co když tam prostě není nikdo úplně v okolí a nebo zrovna jste teďka na takové té křižovatce a buď můžete jít s těma parťákama, s těma lidmi, který vás spíš tahají dolů, a nebo naopak, teďka se chystáte, protože cítíte uvnitř, že potřebujete nějakou změnu, ale jste tam sami. I tady v téhle situaci je ideální se naučit být sám a naučit se hecovat sám sebe, naučit se mít tu disciplínu pro sebe samotný, protože my sami jsme ti nejdůležitější. Takže zkusme i pracovat tady na tom a ne vždycky jakoby jenom být závislí na někom druhým, protože ono se to ano lépe táhne v těch dvou, ale co když tam prostě nikdo není? Tak pojďme se naučit toho, aby jsme si my sami vystačili se samé sebou, protože za mě je to velice důležitý, protože vždycky tu práci potřebuji udělat já, ne ten druhý, ale já sama. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte.